jsme se bavili o globálních, lokálních faktorech a o mikrofaktorech a teď se pojďme podívat na základní zákony ekologické nebo přírodní zákony, pokud tady se bavíme o živé přírodě. Takže, nebo i neživé, ale to platí ve vesmíru, takže dejme tomu základní přírodní principy nebo přírodní zákony. Asi se nedohodneme na pojem, co je základní přírodní zákon, ale pojďme se bavit teda o principech, které můžeme v té ekologii a nejenom v ekologii najít. Tak asi první efekt, který můžeme vidět, je transformace takzvaného vlastně zákona akce a reakce. Přírodu působíme nějakou akcí, nějakou činností, tak ta příroda si to nenechá líbit a vždycky nějakým způsobem zareaguje. Jo, takže například, když budeme produkovat skleníkové plyny, no, například, když budeme spalovat tuhá paliva a budeme vypouštět do přírody oxid uhličitý, tak co se stane? Tak ta příroda tady si ho akumuluje v mrazích a dojde k oteplení. K oteplení planety, a to proto, že ten oxid uhličitý se chová jako skleníkový plyn, to znamená, že planeta se oteplí. To samozřejmě není jenom tak, to znamená, že když je větší teplo, tak se ty ohřívané oblasti chtějí ochladit o ty oblasti, které jsou ještě studené, to znamená tam, kde ten oxid uhličitý jsme nevypustili, tak tam je menší teplo, to znamená, že začnou foukat větry. No a když se toto sečte, tak pak z toho vznikne větší sucho na té planetě. Větší sucho. Když bude větší sucho, tak to znamená, že bude menší úroda, bude méně rostlin. Menší úroda. Ta menší úroda, vždycky v minulosti, ale i dnes, bude samozřejmě znamenat, že dojde k většímu hladu. Lidé nebudou mít co jíst. A ani nebude co pít, protože nebudou srážky, protože sucho způsobí méně srážek, to už jsme si tady říkali, nebude co jíst, to znamená, že lidé budou migrovat. Ale nejenom lidé, ale vlastně budou migrovat všechny možné druhy, na které si vzpomeneme. Ať už jsou to rostliny nebo živočichové, se budou nasouvat tam, kde ty živiny ještě pro ně budou, kde bude zejména voda. No tak to teď můžeme vidět, že jak nám to tady schne všechno, tak krásně se nám sem nasouvají jižní druhy zvířat, hmyzu, samozřejmě pavouků a nevím čeho všeho, ještě až po lidi, kteří utíkají z vysušené Afriky, protože tam už vlastně nemají co jíst, anebo tam můžou mít problémy s hladomory. No a pochopitelně může dojít k válce. Jo? Ve středověku vždycky byli, protože když někam přimigrovali nějací lidé, no tak ti, co tam bydleli, si to nenechali většinou líbit, došlo k válce. Lidé se vyhubili, to znamená, přestali dělat ohniště, přestali produkovat oxid uhličitý, když to trošku zesměšním, ale takhle to vždycky v historii bylo. Takže zákon akce a reakce tady funguje. Říká se mu také
zákon konzervativnosti přírody, že ať se děje cokoliv, tak ta příroda vždycky vytváří nějaké protiakce. Další je, dejme tomu druhá, jsou tedy takzvané přírodní rovnováhy nebo rovnovážné soustavy. Když se podíváme na jakýkoliv děj, třeba chemickou reakci, jakoukoliv, kdy prostě spolu reagují nějaké dvě látky a mění se třeba na nějaké jiné látky, tak málo kdy to dopadne tak, že všechny tyto látky zmizí a zůstanou tam jenom ty nové dvě. Vždycky se ty nové dvě vrací jakoby naspátek a každé reakce u každého děje je to trochu jinak a vlastně říkáme, že většinou přírodní děje, jakékoliv, neprobíhají z začátku do konce, ale do nastavení určité rovnováhy, kdy se nastaví nějaký poměr mezi tím začátečním a konečným stavem, takže dojde rovnováha mezi začátečním stavem a nějakým výsledkem. No a co to tedy v té ekologii znamená, že když například jde k tomu, k čemu došlo už, že to lidstvo na naší planetě se přemnoží, jo, tady příliš mnoho, je ten výsledek, příliš mnoho lidí na planetě, no tak ten výsledek začne ovlivňovat začátky nějakého jiného děje, prostě dojde k reakci té přírody na to, aby ten výsledek se dostal do rovnováhy se zdroji, například potravin, vody a podobně. To znamená, že ta příroda začne vyvíjet nějaké další akce na to, aby toto přemnožené lidstvo nebo jakoukoliv přemnoženou populaci čehokoliv, aby ji zase vyhubila. Jo, takže se nemůžeme divit tomu, že vždycky došlo k nějaké pandémii v dějinách lidstva, kde nějaké mikroorganismy to přemnožené lidstvo začalo decimovat. Když jsme objevili antibiotika, no tak ta populace těch lidí nebývale narostla. No a zase, co to znamenalo, ta příroda zase na to zareagovala vývojem nových bakterií, nových virů, aby tento výsledek pro ní nepříznivý se zase vrátil trošku do toho původního stavu nebo do toho jakýsi na nový začátek něčeho. Podobně, když třeba budeme pěstovat tady monokultury, velké širé ropné lány, tak jak se říkalo za rok socialismu, tak ano, budeme mít rozsáhlé lány třeba obilí, nebo řepky, nebo čehokoliv jiného. A výsledek bude ten, že ubude počtu druhů, které by se tam živily. A to je samozřejmě velmi špatně, protože když ubude množství druhů zvířat nebo množství druhů rostlin, tak ten vývoj toho rostlinstva a živočišstva se tím zpomalí. Takže zase ve výsledku to potom povede k vyhynutí a vymizení některých druhů. Tak si někdy kladu otázku, proč by neměli vyhynout lidé, když průměrná doba existence druhů na této planetě je zhruba 5 milionů let. A my už tady, když budeme počítat australopitéky, tak asi 4,5 milionů let už tady jsme. No, takže moderní lidé, dejme tomu, dnes jsou tady zhruba 500 000 let, možná trošku míň, ale ta doba se stále protahuje, tak snad bychom ještě nějakou dobu mohli zůstat. No, uvidíme. Takže není nic ošklivějšího, než nastavovat vyvážené rovnováhy. Říkáme tomu, že žijeme v souladu s přírodou, to se nám moc nedaří. Žijeme spíš v souladu s prostředím, které jsme si sami vytvořili. Jedna věc je jistá, tento námi dosažený výsledek si příroda rozhodně nenechá líbit a
něco za.